problémový pacient. Takhle zamávám křídlama a už mě nikdy neuvidíte. A jeho svébytný pohled na svět. Dejte si vyndat žlučník, měl byste definitivně pokoj. Ten žlučník je můj. Rudolf Hrušinský. Máte rád děti? Ale jo, takhle na dálku. Na blízko mám radši dospělejší. Vy to ale dovedete podat. Pozor, vizita. V neděli ve 20 hodin poprvé na CS Filmu.